Med deg i dag. Když se budeš držet tak metr za mnou, tak budeš v záběru. Musíš taky dát najít do boku, aby stál. To nedělat, bude poupat debaterka. Hlavně sebe, pozor. Tak. Dobrý. Jak zůstanu stát? Jasně. Kdybych se převracel, je. Já ti trošku takhle pomůžu. Ještě rovně. Ještě. Stop. No má lepší jízdní vlastnosti, o tom není pochyb. Tak děláš bílé stopy. Ty taky. Co to je? Jsem se rozjel. Proč? Nevím, já jsem si zmáčkal si ten. Já myslím, že budeš tam dělat fotku nahoře. No budu, vždyť já jsem nechtěl tohle. Je. To nebylo v úmysl, to jsem... To nebyl úmysl. Ne. Ale vypadalo to tak. Hej, divočina. Oni kdyby to tady tak blbě neuhamtali. Co? Natáčím příjezd.
Hehe.